Krásný den, milí diváci. Ve studiu mám nesmírně zajímavého a váženého hosta, pana doktora Mikuláše Štefana. Dobrý den, buďte u nás, vítám. Dobrý den. Vy jste nejenom lékař, ale i léčitel. A to je hlavní důvod, proč jsem si vás pozvala. O léčitelství samozřejmě si popovídáme dneska hojně, protože já to vnímám jako velmi vzácnou kombinaci, když někdo má vystudovanou klasickou medicínu a pak má ještě dar, jak se říká, od Boha a má schopnosti léčit, že vlastně může kombinovat to pozemský s tím vyšším principem, ano. Takže buďte u nás vítán a ještě nám povězte, jste v Praze, jak vám, protože vy jste ze Slovenska, že jo? Jak se vám líbí Praha, jak máte rád Prahu, jestli máte rád Prahu? Na Prahu mám nejhezčí vzpomínky vůbec. Strávil jsem tady 6 krásných let na Karlově univerzitě, na medicíně. A to jsou léta, které jsou většinou pro každého nejhezčí. Vysoká škola, nemáte ještě jiné povinnosti, než udělat zkoušky, pak si vychutnat volno. Jít s kamarádama oslavit zkoušky, vždycky se mi smáli, že šli na pivo po zkoušce a já tam měl minerálku nebo džus, protože nepiju alkohol vůbec, v žádné formě, ale zvykli si na to. A když byli na koleji Kajetánka v Praze 6, mejdany takzvané v našich časech, ano. Tak oni už věděli, že hodně lidí, všichni něco, a já jsem tam měl tu klasickou umělou hmotu, nádrž na, nebo nádobku na mlíko, buď modré, to si pamatujete, ano. Za 2 koruny československé, nebo fialové za 3,10, a v té nádobce bylo mlíko plnotučný, a to jsem já popíjel. Takže na Prahu mám moc hezké vzpomínky. Potom uběhlo hodně let, už jsem byl lékař, už bylo míň času, a neviděl jsem Prahu hodně, hodně let. A teď jsem zpátky. A moc se mi to líbí. Jedno lituju, co buddhisté říkají, že lidem není líto to, co udělali, ale to, co neudělali. Anebo neřekli, anebo neprojevili city, slova, cokoliv. A když jsem skončil Karlovou a byly promoce, tak mi bylo trošku líto, že učil jsem se, reprezentoval jsem školu ve sportě, v několika sportech a nikdy jsem si nevychutnal ani Česko, ani Moravsko a nespoznal jsem to. A to mi bylo líto, že nebyla tam ta šance. Spoznal jsem jenom 2 města v rámci praxe, Chomutov, tam jsem byl v dětské nemocnici jako na praxi, a Kolín. Tam jsem byl na gynekologii zase na praxi. Ale nic jiného z Prahy a okolí ne. Jediné v neděli, to byl u mě rituál, na koleji Kajetánka, v neděle, moje babička mě naučila vařit mléko s rýží, čili rýžové mléko. A to byl rituál. Na konci chodby byla kuchyňka, tam jsem si míchal rýži s mlékem i hodinu, na pomalém ohni a tam se scházeli lidi z Kanady, už za hlubokého socíku. Z USA, z Koreji, z Japonska, z Číny, voněli to, z Etiopie. A pak jsem si přivykl, že jsem vařil tak hodně, aby to každému stačilo na snídaň. Potom pěšky z koleje Kajetánka přes kolem hotela Pyramída, Hrad, Petřín, dolů na Staromák, pěšky cez most Karlův, Staromák a zpátky na Václavách. To byl rituál v neděli. Hezké, krásné to bylo. Pak jsem opustil Prahu a pak už jsem byl lékař. Smím se vrátit tomu slovu léčitel? Určitě. A já jenom vsunu jednu věc. Určitě bude o vaše léčení v Praze zájem. A třeba se do Prahy vrátíte tentokrát sice za klienty, ale určitě budete mít možnost se podívat po Praze. Uděláte si aspoň půl dne volna. Já bych tady nejraději zůstal a vzal si pod nájem, protože když si představím, že mám jet zpátky po D1 na Brno, tak to je strašné. A příští rok už 200 km omezení na 80 a 50 km smíte jet až 130. Tomu se říká dálnice. Čili zůstanu tady asi už.
Že jo? Hmm. Stejně přijímám hodně zájemců a obdivovatelů v Čechách a Právě. Na Moravě. No. A oni mě už nabízejí Šumavu a ubytování a pohoštění všude různě. Dokonce mi řekli, že po poslední přednášce v Žiline, kde byla řeč o Márii Magdaléně a o ženství, asi budu potřebovat azyl v Čechách, protože Slováci mě budou chtít ven z krajiny. Prý. Jste tady vítáni. Děkuji moc. Slovo léčitel. Já uši skromnosti bych to nazval spíš prapůvodní, prastará, opravdová medicína a pomoc lidem. Protože před nějakýma 120 až 150 lety určitá skupina lidí, všichni je znáte, takže nebudeme říkat jména, ale jde to z USA, upravili přes hodně peněz, co na medicíně se smí učit studenty a co se nesmí učit. Tak, aby oni z toho měli profit. Nekritizuju, je to fakt. A ví se to, ale Štefan to řekne hlasitě. Čili upravil se koncept, tohle smíte učit, ale všechno, co opravdu pomáhá, bylinky, přírodní věci, různé přípravky, esence, jo? To ne. Jenom chemie, protože ta stejná skupina lidí vlastní nemocnice, lékárny. A ovce, čili lidi, je lepší udržovat v takovém polozdravém, polonezdravém stavu, aby ještě vydělali peníze pro systém, ale aby museli kupovat věci v lékárně a obohacovat tu skupinu lidí. Víte, že 97% všech peněz světa vlastní určitá skupina lidí. A jenom 3% ty ostatní. Čili když se někdo hrá v restauraci nebo kdekoliv na velkopodnikatele, já nikdy nekritizuju, nesoudím a nehodnotím, ale usměju se, že kluku, ty jsi velkopodnikatel. A původně to byli vyvolení. A jak to dopadlo, co? A vraťme se k prapůvodní medicíně. No. Je to doslova několik milionů let zpátky, ta prastará medicína. A mluvil o tom Osiris, Horus, mluvil o tom Ježíš, Dionýzos, Hippokrates už potom později. A to byly, nechci říct slovo techniky, ale poznatky a moudrost, která opravdu pomáhala lidem. A léčili rukama a znali křišťály a používali křišťály u léčení. A poznali moc obyčejné palice, čili hůl, na kterou nakreslíte několik znaků a má takovou moc, že za několik hodin mám zmenší nebo odstrání rakovinu třeba. To je prastará medicína, kterou my používáme. Takže slovo léčitel u vší úcty trochu poskvrnilo několik lidí, kteří chci se jemně vyjádřit. Možná tam unikl ten prapůvodní smysl. Pomoc tomu člověku, který sedí oproti vám. Možná se tam přimíchaly různé jiné zájmy. Třeba finanční. Nesoudím, ale je to fakt. A možná je několik hodně lidí, kteří tomu slovu udělali velice špatné znění. Proto léčitel nesoudím. Určitě je ještě tady hodně lidí, kteří to dělají s opravdovým entuziasmem a s úmyslem fakt pomoct tomu člověku. A to jsou opravdu léčitelé, ano. A mají ten dar a fakt to funguje. Ale zase na druhé straně i na mě jsou útoky na netu. Já to nečtu, ale pacienti mi to referují občas. Není ani lékař. Přitom je tak lehké zavolat si na Karlovou, jestli tam nějaký Mikuláš Štefan někdy superoval, že jo? A zjistit si to na studijním oddělení, je šarlatán, nikdy nikomu nepomohl. Jo, nikdy nikomu. Jsou takové. Tak. Vždycky to bylo tak. Protože jsou systému nevhodný, nepohodlný. Tak.
Za prvé. Za druhé, a píšu to v mé knize Odkaz slunečnice, je něco, co nazývám plánem duše. Anebo větším plánem duše, anebo celkovým plánem duše. Čili skupiny duší, které jsou teď na téhle planetě Zem. Je něco takového. Je něco takového, že malé dítě se narodí k těm dvou lidem, dají mu těličko, ale ono má svůj program. Ta duše si přinese z minulých životů, a nemusíme věřit na reinkarnaci, tak ti, co tomu nevěří a říkají si křesťané, a nevšimli si, že v jejich Biblii je několik odkazů na reinkarnaci, které zapomněli někteří lidi vymazat v roce 351, se píše o reinkarnaci. Čili někteří lidi nechápou, že jde dělat zázraky takhle. A rakovinka, skleroza multiplex nebo jiné těžké diagnozy jde takhle za hodinu odstranit. Jestli ten člověk pochopí, kdo je, na co je tady, co je jeho úkol nebo úloha a ten plán. A pochopí, odbočil jsem od toho plánu a tělo přes tu diagnozu mě upozorňuje, hej, jsme špatně, přepočítejme navigaci a vraťme se k původnímu plánu. A tyhle lidi hledají sice pomoc různě. Peru, Mexiko, čím dál, tím lepší, že jo? Čechy to ne. A doma nikdo není prorokem, že jo? Čili domácí, jako i příroda, domácí, všechno je lepší. Moře, Thajsko, Sri Lanka, ho. Neuvědomují si, že oni mají určitý plán. A co když to dítě, které se narodí k těm lidem, mělo plán jenom krátce být v tom těličku? Do 2 do 3 let? Nebo jenom 2 měsíce být v tom těličku? Jako je sudden death. Česky řečeno, náhle úmrtí kojence. Jo? A to byla dohoda mezi těma dušema, tolik s váma strávím, jen tolik už potřebuju po minulých inkarnacích, abych všechno vyrovnal s váma. A odejde. Čili ne každému můžete pomoct, nikdy nevyhovíte všem lidem a ne každý chce tu pomoc. Protože co když je druhá skupina lidí? Stěžují se, fňukají, co jim všechno je, a kadeřníci během 5 minut vyjmenují 21 diagnóz potvrzených lékařma, ale jim to vyhovuje, protože mají celou pozornost celé rodiny. A takoví lidi pak jsou nespokojeni, reklamují a budou nespokojeni s každým lékařem a každým léčitelem. Čili jsou těmi oběťmi. Protože chtějí být. Ano. Nemuseli být. Něco z toho mají, nějakou energii, vidíte? No, ano. Oni si to myslí, že z toho mají být obětí. Řekněme to tak, že chceme nebo nechceme, i teď, jak tady sedíme u vás v studiu, cesty k sobě, si vyměňáme energie. To je normální. Mm-hmm. To je běžná věc. A teď, tím, že někdo má strach, obavy, nebo zlost, nenávist, žárlivost, hněv, všechny tyhle energie jsou tmavé, těžké, studené energie. A jestli v prostředí toho člověka, v okolí, je někdo jenom trošku pozitivnější a jde do přírody a čistí se tam a poprosí stromy, aby ho očistili a nabili energii a dělá to, tak zákonitě je energeticky výš. A vyšší buď táhne to nižší k sobě, nesoudíme tady, co je vyšší a co je lepší. A nebo ten nižší, bohužel, táhne to druhého k sobě. Říkejme tomu energetický upilismus nebo vampirismus. Ano, tak jsem to myslela. Vím, čtu vám myšlenky. Celý čas. Čili jsou lidi, kteří si to kompenzují a vyrovnávají si energie. A vrátím se zpátky k tomu buddhismu na chvilku. Jedna buddhistická moudrost říká,
A není to ani arogantní, ani sebecké, ani bezohledné, říkejme tomu tak, když jde mních po cestě a nepotká seberovného nebo vyššího, raději ať putuje sám. Štefan nerozbíjí vztahy, ale něco, co není křehké, se nedá rozbít. Čili když ty lidi se navzájem už vysávají energeticky a dochází tam k jenom boji mezi egama, jen to je dobré, co já řeknu, jen to je moudré, co já řeknu a jen to bude, co já řeknu, to není vztah. A už vůbec ne partnerský vztah. Na to lidi zapomněli, že partner, anebo spolužití, anebo říkejte tomu, jak chcete, láska, milá, milý, je tomu, má to hodně názvu, není o tom, že si budeme krást energii a dokazovat si své ego a svou pravdu, ale o spolupráci. Žijeme pod jednou střechou, tak vytvořme něco spolu. Ty víš tohle líp, já vím tohle líp. Symbolicky. Jo? A nebojujeme proti sobě, ale spolupracujeme. A toho lidi dělají. Celou dobu myslím na to, že vlastně letos se uzavírá 400 letý trápení našeho národa, a sice, dejme tomu, od Bílé hory jsme měli problém s vlastním sebevědomím. To prostě byla taková hodně temná kapitola našich dějin, sebevědomím. A to vyústilo až to, že jsme si začali navzájem závidět, žálit na sebe, pomlouvat se a vlastně navzájem si škodit. Hlavně mít úmysl škodit. Protože občas ublížíme a škodíme tomu druhému a nevíme o tom. No ale já mluvím o tom úmyslu, že to děláme vědomně, ano. Protože jsme všichni, jakož jsme hodně šikovný národ, i chytrý národ, i ale chybí nám sebevědomí. A hlavně nelichotím, ale český národ ještě pořád má v sobě tu, nazval bych to, zdravou hrdost a to držení. Oni se ještě dokážou chovat. Aha. Chovat tak, jak je to správné. A český národ... To já si myslím o Slovácích. Teda, OK, neurazme nikoho. Dobře. U Slováku je to trochu míň. Fakt, nekritizuju. Stačí, že jsem včera přijel do Prahy, posadil se do restaurace, co nedělám běžně, nechodím mezi lidi, protože všechno vnímám, každou myšlenku, co komu je, a nechtěně se podívám na číšníka a vím, co mu je, jak žije a na co myslí. Není to vždy pozitivní. Takže vyhýbám se civilizaci, raději jsem v horách sám. Ale, co chci říct, občas se posadím do restaurace, protože neumím vařit. A občas to tělo potřebuje jíst aspoň 5% ze 100. A stačí jenom se posadit a ne šmírovat, ale pozorovat ty lidi. Jo? Jenom se posadím a všechno vnímám kolem. A tady, včera, byly různé typy lidí, byly skupinky lidí v té restauraci a byly většinou na úrovni veselo, smích, hezká pohoda. Teď, co řeknu, asi podráždí Slováky, ale tam všichni gání. Takhle. Většinou. Ne všichni. Většinou. Málo kdy vidím úsměv. Opravdu. I číšník už jde a co si dáte? No. A já takovým lidem vždycky tak hezky řeknu, takhle do očí. Můj tatínek byl moc inteligentní, moudrý a vzdělaný a vážený a ctěný člověk. Nikdy na mě nezvedl hlas. Takže mám takovou teorii a prax, když já mluvím s někým slušně, úctivě a jemně, tak prosím, aby to bylo i zpět. Aby to bylo i z té druhé strany. Čili zpátky k Čechům a českému národu. Ještě pořád je ve vás takové to držení a víte, co se sluší a co už je na hranici a co se nesluší. Řekněme si těch vašich 400 let. Je to relativně málo oproti jiným národům, třeba Maďarům, kde je 1600 let. Utláčení, využívání, Trianon,
ubrali jim to krásné, veliké území a zůstalo jenom tolik. Ale, jak jsem řekl před 12 minutama, každá duše má svůj program a má svůj plán a nese si ho na tuhle zem a ne náhodou. Kdyby neměla být ta duše teď v tomhle těle, nebyla by tady. Byla by na jiné planetě, jiném univerzu, úplně někde jinde. Čili tahle skupina duší posledních 620 tisíc let měla právě tenhle program. Nepadnout do matérie, nepadnout do mamonu a nemít na oltáři peníze jako první věc. Nenávidět, nehněvat se za každou maličkost, nezávidět, nebýt zlomyslný a více usmívat. To bylo jediné prostě na téhle zemi. Když pozorujete tzv. Historii, která taky klame, protože to, co je dějepisu, to nebylo tak, to si řekněme. Dějepis a dějiny jsou vždycky placené někým a ten platí někoho, kdo to takhle napíše, aby to vyhovovalo tomu někomu. To si řekněme, to je tak. Ale zpátky k tomu. Nic není náhoda. Čili tyhle podmínky posledních 400 let u českého národu a Moravy a hlavně posledních 50 let takzvaného socialismu jsme nezažili náhodou. Mělo nás to naučit být ještě jemnější, ještě milší. A skromnější. Ještě skromnější, děkuji, a ještě empatičtější. Ale když vyjdu občas do ulic, fakt to nepozoruju. Pozoruju pravý opak. Korunka, které říkají COVID-19, já tomu říkám korunka, je to milší, staví taky není náhodou. A v této chvíli, dnes, je úplně jedno, jestli je to přirozený přírodní vírus, anebo něco uměle vytvořeného, co je uměle vytvořeného. Pomíchali vírus AIDS, SARS, s korunkou, která tady vždycky byla neškodná. OK, je úplně jedno, ale je tady. Tady a teď je tady. A můžu se k tomu postavit tak, teda já ne, ale většina lidí, jsem z toho hystericky, žiju v panice, v obavách, ve strachu, žiju v hysterii, jsem ještě nervóznější než předtím, a nebo k tomu se můžu postavit tak, k tomu všemu, jak hodně mých pacientů mi řekne v ordinaci, požehnaná korunka. Teď si vychutnám stromy, parky, přírodu, mám čas na vnoučata, mám čas na své děti, nezapínám telku, nečtu tam ty zprávy a hysterii o tom, kolik je nových případů, ale vychutnám si klid a pokoj. Ta korunka vás měla udělat právě, že měkšími, jemnějšími a milšími. Pozorujete to? Já pozoruju právě opak. Stačí, když jsem jel k vám sem, autem, katastrofa. Jak se lidi chovají na cestách, jak jsou, co je opak ohleduplný, neohleduplný. Agresivní. Agresivní. Vidí, že už tam mám tu a nepustím je tam schválně a takhle se na mě lepí na záda mého auta, jo? A nebo mi chtějí dokazovat, že taky mají rychlé auto. Já mám taky rychlé auto, ale já se stáhnu. A tohle by nás měla naučit korunka. Stáhnout se a najít cestu k sobě. Tak ano. Se vyjmenujete. Ano. Cesty k sobě, jo? Čili zpátky. Vždycky je nějaký plán duše. A plán těch lidí, kteří jsou těch duší, kteří jsou teď v lidských tělech, bylo tohle zažít. A bylo zažít i korunku dokonce. A bylo zažít i socialismus. Protože kdyby nebylo, nahoře ve čtvrté dimenzi čeká několik miliard duší, kteří by se chtěli sem inkarnovat. Protože jenom v těchto tělech dokážete si vychutnat tu vodu, kterou právě hodláte vypít. A nebo dotek, a nebo pohled. V jiných dimenzích to není. A nebo nějaké jídlo. A nebo milování třeba. To není. Takže ten plán je dokonalý.
Jenomže záleží na tom a nejdůležitější je to. Tohle jsou dané situace. A proto neodsuzujme nikdy. Ani ty lidi, kteří vlastní 97% peněz, ani politiky, ne. Ani ministry, ani premiéra, nikoho. Oni si plní svůj plán, který tady byl a je a bude ještě pár let. Záleží na každém jednotlivci, jak se postaví k tomu, v jaké situaci žije. A nechci dělat reklamu nebo propagandu pro mou knihu, ale a bez kritiky zase, nikdo nepochopil základní větu mé knihy. Je jich tam několik základních. Víte o odkazu slunečnice. Ano, odkaz slunečnice. Základní věta je tam. Je několik, ale jedna. Navzdory nebo díky situaci, v které žijete, se cítíte dobře. Já vím, že lidi mají rakovinku, sklerozu multiplex, Parkinsona, ukrutné bolesti zad. Já vím, vidím to denně v ordinaci. Ale i k tomu se můžete postavit jinak. Vím, že to bolí. Mé okolí, které je trošku blíž ke mně než jiní lidi, ví, že občas mě taky bolí záda. Ví, že splot plotenky z toho všeho, co na mě tlačí. Jo? To tělo už ukazuje, že je toho trošku moc. A mám občas, někdy mám ukrutné bolesti hlavy. Kde jiný by si už lehl na neurologii, od kolegů by si dal infuzi, a všechno přejde. Ale to není cesta fňukat. Taky bych mohl zůstat doma a fňukat v posteli, co mě všechno bolí, jak jsou na mě útoky, dokonce údajní léčitelé na mě útočí energeticky, aby mě zastavili a zlikvidovali. Já to vím. S láskou posílám každému zpátky to, co posílá mě. Čili, když mi posílají lidi pozornost, lásku a někteří se dokonce za mě modlí, abych ještě tady byl v tomto těle určitou dobu, tak se jim to minimálně 21krát vrací. Ale lidi, kteří mě nenávidí, hněvají se, taky dostanou přesně zpátky to, co na mě posílají. Pozor, nedělám černou magii, jsem jenom jako to zlato tam. Odzrkadlují to, co mi posílají. Zpátky, ten program, tam jsme odbočili trošku moc, je tady. A je na tom jednotlivci, jak se k tomu postaví. Teď mluvíte, jak říkáte, koronavirus. Korunka, socialismus, posledních 400 let, Trianon, jedna válka, druhá válka, lokální války, ruská válka. To se vždycky bude dít. Tahle zem není o míru a pokoji a pohodlí. Není. Tahle zem je, já tomu říkám, a byl jsem na to kritizován, trestní tábor. Ale není to tak. Jenom lidi to dělají katastrofou. Kdyby k tomu přistupovali trochu jemněji a jinak, je to ráj. Kdyby teď lidstvo vymřelo, za 50 až 100 let se tahle technika a všechno zaroste to a bude to krásná planeta. Čili dualita. My rozhodujeme, na kterou stranu se dáme a co budeme žít, že? Je to... Jestli to peklo, anebo ten ráj. Ano. Tak potom to nazvěme výcvikovým táborem. To je lepší slovo. Já si myslím, že to je přímo přesné slovo. Protože ano, to je ten výcvik. Nejvyšší, pozor, ne Bůh, Bohu je několik, ale stvořitel, já mu říkám otče nebo stvořiteli, nám dal krásnou šanci. Kdyby to tady všechno bylo modré, tak by to bylo nudné. Kdyby všichni byli milí, laskaví, jako my jsme, tak by to bylo nudné. Kdyby všechno bylo krásné, jak píšu v té knize Odkaz slunečnice, na poslední stránce je to, kdyby pořád pražilo to sluníčko, všechno by vyprahlo, všechno by bylo vysušené a zničené. Čili my potřebujeme oblaky, mraky, déšť. My potřebujeme bouřky, stejně jako ve vztazích, nebo v politice, nebo v tom, co se děje na této planetě. Potřebujeme to. Proč?
Vy jste to řekla. Dualita. Když nemáte možnost výběru, jak byste rostla nebo vyvíjela se? Nemáte možnost výběru. Za hlubokého socialismu bylo jedno maso v tom. Jo? Jeden sýr, jeden chleba, až dvě mléka. Modré a fialové. Potom už byl luxus, když byly ty trvánlivé. Když vám krbař, který dělá krby do domu, dá jediný návrh krbu. Jednu barvu, jeden tvar, jedno ohnisko. Z čeho si vyberete? Jak zjistíte, co se vám líbí víc a co se vám líbí míň, když máte jedinou možnost? Po takzvané revoluci se to úplně otočilo. Můžete si koupit zbraně, drogy, ještě lepší drogy, ještě silnější drogy, ještě lepší zbraně. Můžete mít dům, 10 domů, můžete si koupit, co chcete. Druhý extrém, že? Druhý extrém. Ale k čemu to dospělo? Lidi už, někteří, mají peníze, čili materiálno a fyzično a počítače a laptopy a telefony se vyvíjejí takovým tempem, které bohužel psychoemocionálně, mentálně a hlavně citově lidi nedokážou zvládnout. A nejsmutnější je, že lidi vyvíjejí jenom tyhle věci. Ale nepracují na svém chování. Vůbec. Čili teď pozorujete to, co předtím nebylo. Předtím v kavárně, v lepší restauraci seděli lidi, kteří na to měli, pozor, nejenom finance, i chování. A nešli v šušťácích a v teplácích na oběd anebo na večeři do restaurace. Nešli. Protože bylo něco, co je bontón. A bylo něco v lidech, čemu se říká cítění pro vkus. Teď vejde v kraťasech, na večeři, tričku, jo? Nekritizuju. Lidi už mají peníze, ale sorry, neadekvátně chování k těm penězům. A mají i drahé auta, ale neumějí řídit ty drahé auta. A mají i takzvané poznání, ale používají ho tmavým, černým, nesprávným směrem. Je to tak? Ano. Čili vaše skupina duší před 620 tisíc lety se sem vtělila na o mnohem vyšší úrovni. A to je ta prastará medicína. Každý jeden ovládal, co mu dá ta příroda. A každý jeden to dokázal používat. A sorry za slovo, lidstvo zhlouplo na nejnižší úroveň. Od toho níž už není. Co se děje na téhle planetě Zem, od tohoto nižší úroveň v univerzu není na žádné planetě. Ale proto se to děje, že jo? Abyste se zpamatovali. A co teď s tím? To, co říkám. Kdy bude bod obratu, bod zlomu? Kdy jeden a ten člověk v sobě obrátí bod zlomu? Kdy si řekne, zítra pozdravím souseda, který mi znepříjemňuje 20 let život. Já ho pozdravím. Ne ironicky a sarkasticky, nazdar ty magore. Ne tak. Láďo, hezké ránko, rád tě zas vidím. Rozumíte mi? Nemůže přijít zase Ježíš, Zarathustra, Laoc, Buddha. Může, ale už vás mají až po krk. Chodí sem několik milionů let na tuhle zem, aby pomohli a usměrnili ty, kteří jsou tady inkarnováni. Podívejte se na výsledek. Oni ho zděky za to, že je léčil, usměrňoval, ukřižovali, ukameňovali a umučili. Čili to už nefunguje, to už jste si odzkoušeli. Ale funguje jedna věc. Teď a tady už nebudu reagovat jako před hodinou, jako před dnem, jako před týdnem, jako před rokem, jako před 20 lety. A dám ze sebe to nejhezčí a to maximum, které vím, že je ve mně.
a budu se víc usmívat. Já jeden to změním. Už není globální pomoc. Už nemůže být globální pomoc, protože lidi nepochopili, na co jsou tady. Čili už je jenom jednotlivec, který to na sobě změní. Tím bude mít hezčí vibrace. Ty vibrace ovlivní jeho partnerku, partnera, děti, souseda a tak dále. Ty vibrace ovlivní celou bytovku, celé město a celý stát. A potom si tyhle vibrace zvolí takového premiéra a politika, který bude mít stejné vibrace. A potom už nebudeme mít na koho nadávat. My jsme ho zvolili. Je to, co nás reprezentuje. Čili my jsme zvolili něco, co jsme my. A skoncentrovali jsme to do jedné osoby. A víte, co dělají lidi? Oni ho zvolí. A už o týden nebo o den na něho nadávají. Už ho vyměňme. No lidi, ale vy jste si ho zvolili. Je to váš reprezentant. Čili už je jenom jedna cesta. Zopakuju to třetíkrát dnes. Já, tady a teď, správně navážu kontakt, vnímám toho druhého, více usmívám a správně komunikuju. Co je správná komunikace? Určitě se srdcem. Komunikovat nejenom hlavou, ale i srdcem. Ano. Správná komunikace je ta, která nešíří dál utrpění. Nešíří dál hněv. Ano. Nešíří dál nenávist. Čili ani žárlivost. Ano. To je správná komunikace. Pozor, učím pacienty i na přednáškách, i v ordinaci. Určitě je jedna hranice, která je velice individuální. Když si řeknu, posaď do téhle, do tohohle bodu a ne dál. Čili neučím nikoho, aby se nechal využívat, zneužívat, používat jako hadr do nekonečna a do té doby, než se už až tak trápí a utrápí, že si přivolá nějaké diagnózy. Aby raději opustil tohle tělo, protože už toho má tady pokrk. To ne. Musí být nějaká hranice a je. Když si řeknete, mám tě moc ráda, děkuji za všechny zkušenosti, želám ti to nejlepší, ale odcházím z tvého života. Protože chci dát tobě i sobě šanci být někde s někým jinde spokojenější. Je taková hranice. Každý si ji učí sám. Ale musí to přijít ten bod. Někdo někdy řekl, když už je to hodně a zneužívají nás a kontrolují nás, nemyslím systém, třeba ten, s kterým žijete. Leze vám do mobilu, čte vám SMSky, čte vám maily, vyvolává vám, kde jsi, už máš 5 minut zpoždění, s kým jsi. Dokonce znám lidi, kteří dávají čípy partnerce do auta, nebo naopak. A sledují, kde se hýbe to auto. A když stojí už moc dlouho, tak už, aha. Čili pletou si vztah s majetnictvím a vlastnictvím. Proč? Já se je ptám, proč to děláte? Dělá vám to dobře? Ne, já trpím. Já jsem žárlivý. Já trpím, že ji ztratím. No jo, člověče, právě tímhle chováním ji ztratíte. Protože tímhle chováním dřív nebo později každý řekne naschledanou. Ne, na neschledanou. S Bohem. Dřív nebo později k tomu dojde. Proč by lidi nemohli změnit jenom tohle? A chovat se tak, aby jim nic nebylo líto, když to skončí. A skončí jakkoliv. Čili opustí mě partnerka, zemře mi otec, zemře mi matka, zemře mi dítě. Víte, proč lidi tak moc trpí, když něco skončí? Protože než to trvalo, dokud to trvalo, nedali do toho maximum. Ano. Nedali do toho vztahu jakéhokoliv maximum ze sebe. Nedost se dotýkali, nedost byli pozorní, nedost milovali toho druhého.
Ne dost se mu rozdávali. Mm-hmm. Tak mají potom pocit, že vlastně jim něco chybí, když to skončí. Tak, chtěli ještě tuhle skladbu, chtěli ho ještě vzít do Paříže, kdekoliv, a teď už ne, na Šumavu. Jo? Teď buď něco ještě říct důležitého. Něco ještě říct, více dotýkat, více milovat. Ale jelikož to neudělali, dokud trval ten vztah, tak to nedokážou zpracovat ani spolknout. A chodí za psychoterapeutama, psychiatrama. Nemluvíme jenom o vztahu milostním, mluvíme o tom, jak se chováme k svým dětem, dokud žijou, nebo k rodičům. A potom oni žádli, aby náhodou neztratili toho partnera. A právě žárlivost, hněv, nenávist a tak dále jsou tmavé, těžké, chladné energie. Čili jménem lásky, kterou si 95% lidí plete s majetnictvím a vlastnictvím, jsi moje, jsi můj, tvé tělo mi patří. Kouká se na tebe ten chlap v té restauraci z boku, jdu ho zastřelit, nebo zabít, jo? Dej si příště delší sukni, to dráždí lidi. Tohle není láska. Láska neomezuje. Láska dává absolutní svobodu. Buďte se mnou, dokud vám je to příjemné. Buďte se mnou, dokud je to tak krásné, že chcete být se mnou. Ne, musíte. To je veliký rozdíl. A já jim říkám těm lidem, no dobře, já tam mám pacienty, kteří jsou tělesně víceméně v pohodě, čili zdraví. Takový neexistuje, ale víceméně. A je tam důvod návštěvy u doktora Štefana žárlivost. Jo, nevysmívám se, beru to velice vážně, protože pro každého jeho problém je největší. Samozřejmě. A vždycky mu řeknu, dobře člověče, žárlíte, je hezká, je atraktivní, každý na ní kouká, anebo opak, žena kontroluje, ne, žena ne. Osoba s ženským pohlavím a osoba s mužským pohlavím. Víte proč? Opravdový muž, čili chlap, ale chlap, anebo opravdová žena by tohle nedělala nikdy. Protože opravdová žena si váží svého partnera, slíží k němu. A opravdový muž nebo chlap, tak stejně. A je pro něj princeznou. Žárlí, nenávidí jenom osoby s mužským pohlavím a osoby se ženským pohlavím. Jo? A těm lidem vždycky řeknu. A minulé to bylo takhle v ordinaci. Řekl jsem tomu chlapovi. Když se nad tím opravdu zamyslíte upřímně, ona trpí, vy trpíte. Čili několik let si znepříjemňujete život. Proč žárlíte? Vždyť nemáte co ztratit. Vždyť jste nespokojeni s ní. Vždyť ten vztah nefunguje. Tady, přesně tady v Praze, když jsem měl 19 na té Karlově v prvním ročníku, jsem vymyslel větu. Nemám na ní copyright, ale je moje. Do téhle chvíle jsem žil bez toho, i odteď můžu žít bez toho. To je velice hluboké. Můžu žít bez telefonu. Předtím jsem žil taky bez telefonu. Byla pevná linka a to jsme používali, že? Mm-hmm. Bez počítače. I bez té partnerky. Než se mi objevila v životě, dýchal jsem, pil jsem, jedl jsem, pracoval jsem, chodil jsem na toaletu a všechno fungovalo. Jestli mým chováním a kvůli mému chování mě opustila, tak si přiznám, čím jsem to způsobil. Vždy je to na obou stranách, že jo? A změním to. A nepřivolám si stejného partnera, jako jsem měl předtím do života, protože si změním vibrace. Jestli jsem do toho vztahu dal mé maximum, to je individuální, někdo sbírá jahody, někdo sbírá banány, že jo? Čili maximum je velice individuální, ale jestli jsem tam dal mé maximum a stejně pokukuje po jiných chlapech nebo jiných ženách, tak potom je dar, když ten vztah skončí a mě opustí a uleví se mi a zase budu mít čas na sebe zapracovat, vyvíjet se, poučit se z toho,
z korunky se poučit, ze ztracené práce se poučit a celkově ve vztazích se poučit. A potom pozor, nehledám partnera, ne, nesurfuju po seznamkách, to je volovina. Protože to je umělá věc. Oni klamou. Tam dají takové fotky, ještě Richard Gere by má komplexy. A George Clooney a Roger Moore a všechny ty z našeho období. Nehledám partnera, po ztrátě partnera. Správné je, pracuju na sobě, aby, když mi vejde ze života jakýmkoliv způsobem, jsem připraven. Už neopakuju to stejné, co jsem dělal před rokem a 20 lety. Už to dám minimum, já maximum. Nejenom do vztahu, nejenom, mluvím tady všeobecně o všem. Dám maximum mému tělu, dokud funguje. Dám maximum v práci, dám maximum ve vztazích. Ano, přesně tak. A myslela jsem celou dobu ještě na jedno téma, které vztahy možná úplně nejvíc poškozuje, nebo které v těch vztazích nejvíc trápí lidi, a sice ublížení a potom odpuštění, že někdy proběhne v rodině mezi rodičem a dítětem nebo mezi partnery velké ublížení z nějakých důvodů. Tím pak nastává křivda, nebo ten člověk se cítí ukřivděný. No a protože třeba se cítí bolavý a ukřivděný, tak nechce odpustit. A někdy se stává, že právě přijdeme o rodiče, přijdeme o své dítě a vlastně nedali jsme do tohoto maximum, nebyli jsme schopni odpustit, nebyli jsme schopni vyčistit ten vztah a pak nás to mrzí. Co radíte lidem, kteří k vám přijdou a říkají, vůbec se nepřátelím s mou mámou, s mým otcem, nenávidím ho nebo nenávidím ji? Děti. A nebo naopak, rodiče říkají, mám špatný dítě, velmi zlý, vůbec třeba roky se spolu nebavíme. Co radíte? To jsou takové ty hodně těžké věci ve vztazích. To žálení si myslím, že se ještě dá líp spravit, ale velké ublížení trvá dlouho, než to člověk v sobě nějakým způsobem zpracuje a odpustí. Co radíte? Je to zase. Když ty vztahy vůbec nefungují. Zase o tom mluvím zpátky, Jan. Fakt ano. To není propagace mé knihy, nepotřebuju to. Je v pořádku. Jedna kapitola je tam věnována právě tomuhle, ale řeknu to. Tady je několik pohledů na věc. První pohled je, nikdo vám nemůže ublížit, poškodit, je to vždy vaše interpretace. I ten, co na vás útočí, ten, co vám poškodí jméno, jako to dělají někteří mě, to dítě, které mě nekontaktuje z nějakého důvodu. Jo? Jsou to lidi, kteří jsou, a neříkám to já, cituju teď Osirise a Horuse a Ježíše, s dovolením ho cituju doslova. Oni říkají, a Laoc a Buddha taky, že neexistují zlí lidé nebo zlomyselní lidé. Neexistují. Zlo neexistuje. Ani ublížení neexistuje. Jsou dva důvody. Buď je ten člověk nevědomý, či neví, co dělá, a nevidí výsledek toho, co dělá, nebo, já jsem vymyslel takové nové slovenské slovo, bezláska a bezlásko. To je žena, to je, ne žena, osoba ženský pohlaví, osobnostní pohlaví. Co to znamená? Kdokoliv na vás útočí a takzvaně vám ublíží, buď nedomyslel, kam to až dovede, anebo povede, anebo chce vaši pozornost nějak získat. A nebo z toho čerpá prostě pro sebe energii. No to ano. Když třeba rodič týrá své dítě. Tak. Čili on chce vaši pozornost a neví, jak ji získat. Pozornost chce možná pro to, co říkáte. Je ubolený, je bez energie, je nemocný. A tím vysává vaše energie. Co radím takovým lidem? V tomhle stavu, když s někým nemluví ten člověk 20 let, nemůžu tomu mému říct, běžte k ní nebo k němu, zazvoňte a řekněte mu, mám tě moc ráda. Promiň mi to, odpust mi to. To nemůže fungovat. Protože každý má ve svém světě svou pravdu.
a je o své pravdě přesvědčen a je škoda hlasivek, času, energie a pozornosti ho přesvědčovat o své pravdě. Protože on je ve svém světě a nemá zájem jít do vášho světa. Protože on je ve svém a je mu tam dobře. A ve svém světě je přesvědčený, že on koná správně. Čili fyzicky se tohle nedá řešit, protože ještě schytáte za ucho. Čili facku. Fyzicky. Já říkám těm lidem, v noci, když vy jdete spát, si projděte svůj den a zjistíte, v 10 jsem vybouchla zbytečně, ve 12 jsem byla s někým netrpělivá, ve 4 jsem něco řekla, co o mě fakt, ale fakt teď mrzí. Tak si řeknu, a dělám to já, mám se rád, jaký jsem, se vším, přijímám se, jaký jsem, se vším a odpouštím si za všechno. Potom si představím jednotlivé osoby, kde pozor, má interpretace je, že mi ublížili. To je rozdíl. Je rozdíl ublížit, anebo brát nějaké slovo, intonaci nebo skutek jako ublížení. To je subjektivní věc. Čili představím si osobu, u které mám dojem, že mi ublížila nějak, a pošlu jí to. Víš co? Mám tě rád, jaká jsi, přijímám tě, jaká jsi, odpouštím ti všechno. To funguje. Protože na energetické a duchovné úrovni se vyrovnají energie. A neočekávám, že ta osoba mi odpustí. To nikdy neudělá. Jenom kdyby moc chtěla. Ale ona nechce, protože je přesvědčená o své pravdě. Čili v té chvíli, řekl vám to ten modrovky s dlouhýma vlasama, Bůh je ve vás. Ne mimo vás, ne v kostolech, ne v umělých sochách. Jo? To řekl on, já ho cituju. Čili, co se stane? To není arogance říct, odpouštím sobě a odpouštím tobě. K odpuštění nepotřebujete tu osobu fyzicky kontaktovat. Naopak, vyvolalo by to další hněv, protože vás nechápe. Ale energeticky potřebujete k odpuštění jedinou osobu. Sebe. Proč? Protože Bůh je ve vás. Čili když odpustím sobě a i ve mně je Bůh, tak mi bude odpuštěn. To za prvé. Za druhé říkám těm lidem, nekontaktujte tu osobu. Nevolejte ji, nevyhledávejte její společnost, dokud tohle neuděláte minimálně 42 nocí za sebou bez přerušení. Proč? 4 a 2 je i u dnešní inflace ještě pořád 6, že jo? Je, ještě 2 a 6. No. 6 je číslo koho? Tmy, satana, ďábla, říkejte tomu, jak chcete. A těch 2 a 40 dnů je proto, co on byl v té poušti, v Kumráně, modrovky s dlouhými vlasama, a pokoušel ho tam satan, to víme, že jo? Z Bible třeba. Ale je to i v Koráně, je to i v jiných náboženstvích, jen v jiných mitránských kultuře třeba, tma vždycky pokoušela na téhle zemi lidi a hlavně mistry. Udělám to 2 až 4 noci minimum a překonám tu šestku. A ukážu té energii 666, čili tmě, já jsem tvůj Pána Bůh. I ty mi patříš. Jak to řekl ten modrooký. U třetího pokušení mu ukázal Satanael celou země kouli, všechno zlato, lidi, budovy a řekl mu, tohle všechno ti dám, ale nepřebouzej lidi a služ mě. A on řekl, já jsem tvůj Pána Bůh a tohle všechno mi už patří dávno. I ty mi patříš. To je ta dualita, kterou jste vzpomínali. Že je tady světlo, ale je tady tma, aby si lidi mohli vybrat. A tma neexistuje. Tma neexistuje. Je absence světla. Čili tam, kde není světlo, kde není láska, pochopení, jemnost, tam je tma. Ale vy svým přístupem můžete donést tam světlo. Tím pádem tma zmizí.
A to, co učím lidi, mám tě rád, jaký si přijímám, odpuštím ti za všechno, je jako tyhle reflektory světlo. Mm-hmm. Čili vy do tmy pošlete světlo. A ten člověk to zachytí. Opravdu to zachytí. A přicházejí mi zpátky do ordinace lidi, kteří to dělají, fakt to dělají konzekventně, a nechlubím se, to jsou dojemné, dojímavé případy, které mi řeknou, že opravdu nemluvil se sestrou 8 let nebo 20 let kvůli penězům z domu babky nebo mamky. Jo? Na tom se natahovali. Tohle začal dělat ten konkrétní člověk, ale je hodně těch případů, a ta ségra mu zavolala a řekla mu, víš co, zapomeňme na peníze, jak se máš? Myslíte si opravdu, že po 20 letech boje, natahování se a nenávisti je náhoda, že když tohle udělal a vyrovnal to energeticky, tak se ta ségra ozvala? Ne. Čili jsme zase zpátky u toho, že nepřijde už globální zachránění nebo... Zachránce. Zachránce. Už nepřijde. Už tady byli. Už tohle jsme už vyzkoušeli. Ano. Ale ten jednotlivec to může zachránit. Ptali jste mě na minulé přednášce v Žilině, jak zabránit tomu, aby očkování proti korunce, což je už blbost, to nebude. Protože ten vírus mutuje tak rychle, že ta očkovací látka prostě nemůže fungovat. Protože ji udělají v červnu a v září ten vírus už má úplně jiné vibrace. Tak potom ta očkovací látka nemůže fungovat. Taky vlastně mutuje, že jo? I fyzicky tak. Mutuje reálně. Tak. A ptali se mě, jak bychom mohli ovlivnit, aby to vlády nedali jako povinní. To neovlivníte vy. To neovlivní ani vláda, protože to usměňuje zadní síla. Říkejme tomu zadní síla, čili tma. Jo? A když vy řeknete, já se nezaočkuju, tak vám dají 1000 eur nebo českých korun pokutu. A dřív nebo později se zaočkujete, protože peníze fungují v tomto světě. Jedině peníze fungují. Ale co když já, jako jednotlivec, si budu říkat mantru. Děkuji a vím, že očkování je dobrovolné. Pozor, ne nepovinné, protože duchovní svět nezná ne. Čili když si někdo říká, Bože, ať nemám rakovinku, tak si koleduje o rakovinku. Bože, ať mi nezemře vnouče, tak zemře, protože duchovní svět nezná ne. Tam není dualita. O čtvrté dimenze výš není dualita. To je v první, druhé a třetí dimenzi. Čili lidi se modlí v kostolech, prosí o něco a nedomyslí, o co prosí. Prosí přesně o to, co nechtějí. Myslí na to, koncentrují se na to, věnují tomu pozornost, čili svou energii. Čili si to přivolávají. Čili mantra 100 000krát denně. Očkování je dobrovolné. Očkování je dobrovolné. Moje vnouče je zdravé a prospívá. Moje máma je ze dne na den líp, je. Jo? Tohle funguje. Čili říkejme věci, které chceme, aby se staly. A když tomu dáme ještě i pocity, tak to zesílí. A když si to i představíme, že se to už děje, tak to zesílí ještě víc. Takhle to funguje. Určitě. Ale jenom jednotlivě. Mohla bych se zeptat, jakým způsobem léčíte? Já si myslím, že to diváky bude nesmírně zajímat. Sice je možno sledovat vaše videa, ale přesto, kdybyste nám ještě na závěr popsal, jak vlastně léčíte? Mám pomocnici, která dává lidem termíny. Čili někdo se dozví, že existují, cítí, že chce ke mně a zavolá. To číslo je známo na internetu, na Facebooku, všude je to číslo. Teď mi dělají konečně už i webovou stránku, bude velice jednoduché mikulášstefan.sk. Přijde ke mně neznámý člověk, mně neznámý člověk. Za prvý se v noci na něj podívá. Zní to neuvěřitelně, ale stačí mi křestní jméno. Najdu si ho předtím den v noci a už vidím všechno, jak žije,
co mu je, vybrat se, vím, jak vypadá. A přivolám si energie pro toho konkrétního člověka na 10.00. To je důležité. Čili to není jako u zubaře, že ráno mi zavoláte, že oh, rozmyslela jsem si to, nepřijedu. Já se na vás konkrétně připravím. A pro vás konkrétní osobu a diagnózy a duši si přivolám ty energie. Vejdete, nic nechci slyšet, nic nechci od vás. Ten člověk si lehne na lehátko, já se podívám na všechno. Doslova. Orgány, čakry, meridiány, psychiku, podmínky, v jakých žije. To, co není jeho plán duše, nebo ho už moc mu ubližuje, to vyčistíme, jen dokud je to plán duše. Čili nezasahuju do toho, co má ten člověk zažít. Tomu nechám. Třeba zítra ho má sazit auto, prosím. Je to jeho plán duše. Chce to zažít. Jo? A bez toho bych ho ošidil, kdyby to nezažil. Ale to, co se dá, bolest zbytečnou, odstraníme. Vy to cítíte, je to příjemné, já jsem to ještě na sobě neskoušel. Já se přiznám, já jsem vás včera večer cítila. Ano. Viděla jsem, že mě monitorujete a bylo to teda nesmírně příjemný, máte nesmírně příjemnou energii. Děkuji. A od té doby teda jsem vás cítila až do našeho rozhovoru, se přiznám. Takže je to velmi příjemná záležitost. A děkuji. Velmi decentní záležitost. Je to jemné. Je to jemné a decentní. A potom se posadíme. Laskavé. A poinformuju toho člověka úplně dopodrobna. O orgánech, čakrách, meridiánech, o zdravotním stavu a vysvětlím i, co s tím budeme dělat, ale i to poradím, ne tlačím, poradím, co on má dělat pro to, aby to fungovalo. I z fyzikální stránky, i z emocionální, mentální, energetické stránky. Čili ten člověk, když odchází, zhruba hodina je to, je to individuální, i víc, tak opravdu ví o sobě všechno a ví, co s tím budeme dělat. Přímo to léčení je velice individuální. Čili stává se, že ten istý člověk přijde po druhé, po třetí a už to dělám jinak. Protože ten stav se změnil a už ta duše a to tělo potřebuje něco jiného. Čili občas, ano, přikládám ruce, ale nejčastěji křišťálama. A tou palici, kterou jsem, nebo hůli, kterou jsem vzpomenul, kde jsou znaky a tam jsou ukrutné energie. Takhle probíhá léčení. Je to velice individuální. Někdo fakt přijde jenom jednou. A nechlubím se, říkám fakta, potom je to už v pořádku. A někdo chodí víckrát, třeba lékaři za mnou chodí, psychoterapeuti, psychiatři, abych očistil z nich to všechno, co tam zůstalo, z jiných lidí na té auře, a zase ožijou a zase můžou fungovat. Já jsem chtěla říct, milý náš, tím vás zvu ještě několikrát do Prahy. Děkuji. Nejenom k nám na rozhovor, ale i na léčení. Já si myslím, že diváci budou mít určitě veliký zájem. Děkuji. Takže, jestli vás můžu znova pozvat, jsem do Prahy. Moc vám děkuji za velmi moudré povídání a těším se na příště. Mám jednu prosbu pro diváky. Ano. Všechno, co jsme řekli, oni už ví. Všechno, co jsme řekli, už slyšeli, četli. Prosím, ať to už žijou v každodenním životě. Děkuji moc. Moc děkujeme.